Já jsem člověk, který rád přemýšlí o věcech a tak si kladu otázku. Jak je možný, že se dožití koček a psů snižuje, a to docela rapidně? Jak je možné, že kočky a psy najednou trpí na nemoci, jako je diabetes, cukrovka, jak se zvyšuje počet rakovin u nich, proč je nejčastější příčinou úmrtí koček selhání ledvin, proč se objevují u koček a psů alergie a nesnášenlivost na potravu, a to i na maso, klasický maso, který z evolučního hlediska normálně bylo kočkama a psama přijímáno. A najednou na to existuje u obrovského množství zvířat nesnášenlivost a vůbec to nemůžou jíst. Aby jsme našli odpovědi z mýho pohledu na tyto otázky, tak je dobrý podívat se na to, co se stalo za posledních, řekněme, 40 let. Kočky a psy jsou tady už několik tisíc let. Příroda je nějakým způsobem stvořila, na to jsou připravený, to jim vyhovuje a říkám, za posledních pár desítek let se hodně věcí změnilo a očividně jim to nedělá dobře. Když se podíváme a začneme věřit v reklamy s usmívajícíma se kočičkama, tak by bylo dobrý zvážit, co za těma reklamama třeba stojí. Trošičku se nad věcma zamýšlet a ku blahu našich zvířátech zvažovat, co jim dáváme a co jim dopřáváme a jestli ty reklamy opravdu dělají a říkají to, co ty kočičky opravdu chtějí. Já třeba doporučuji knížku Kočky by kupovaly myši. Kdo na to má žaludek, troufá si to číst, tak doporučuji. Já osobně, když jsem četla tu knížku, tak jsem si říkala, že to snad není možný, že ten autor musí prostě vymýšlet a vařit z vody. Na druhou stranu, když se člověk podívá, do jakých koncernů obrovských se daný autor naváží a jak dlouho už se naváží a kolik knížek prodává a prodává bestsellery a není mi známo, že by ho ty velké koncerny někdy zažalovaly za tu jeho aktivitu, tak si myslím, že asi na to možná něco pravdy bude. Já říkám, kdo na to má žaludek, ať si to přečte. Ono lidi mají v poslední době, nebo možná i dřív, ve zvyku vymýšlet zvláštní věci. Jo, když se třeba pokusili čistě bíložravý krávy krmit masokostní moučkou, tak to byl jeden extrém a ty krávy nám velice rychle ukázaly, že to není dobrý nápad. A v poslední době se snaží takový ty vykukové, kteří potřebují hodně vydělávat, tak přeonačit ryze masožravý kočky, ale i psy, který teda snesou trošičku nějakou rostlinnou stravu, ale i tak potřebují relativně velké množství zdravého masa, čistého masa, tak tyhle ty lidi, ty vykukové, se snaží je přeonačit na vegetariány. Když se podíváme z zákona, co je nutné pro to, aby mohlo být třeba například nějaký krmivo označováno, jakože třeba kuřecí, tak k tomu, aby mohlo být na balíčku napsáno, že je to kuřecí krmivo pro kočky, tak stačí ze zákona, aby obsahovalo 4% kuřecího peří a 96% cukru a rostlinných složek pro kočky nestravitelných a chemikálií, různých plnidel a dochucovadel a bordelu konzervantů, nějaký barvivo pro majitele, aby to trošku vypadalo, nějaký voňavky, aby to vonělo, protože peří samo o sobě nevoní po mase, že jo, tak je potřeba to trošku přivonit. No a to už se potom může prodávat jako krmivo pro kočky s nálepkou kuřecí. Takže říkám, ostražitost je na místě a trošičku přemýšlení je na místě předtím, než svým drahým miláčkům naservírujeme reklamu plnou bordelu. Z evolučního hlediska, když se podíváme na naše kočičky, tak oni se vyvinuli v poušti jako pouštní zvíře a to jejich tělo na to bylo nastavené. Co je pro ně důležitý, oni se živí kořistí a z té kořisti přijímají i vodu, protože v poušti nebývá běžně voda k pití, proto i ty kočky naše jsou nastavený, takže si s vodou, když teda ji mají, tak si s ní spíš hrajou, namočí si patičku ostříknou, pak si zbytek olížou a jsou víceméně napitý. Oni prostě nerady pijou z přírody, prostě z evolučního hlediska. Což je v poslední době z mého pohledu veliký problém, protože hodně lidí krmí granule a ty prostě neobsahují vodu. A ty kočky prostě to nemají šanci upít. Zvažte to, ne nadarmo je nejrozšířenější příčina smrti kočky selhání ledvin. Jo, námět k zamyšlení. Další věc je, že kočky mají extrémně krátký střevo. Nedokážou strávit nic rostlinného. Když máme třeba rádoby kvalitní krmivo, který obsahuje, řekněme, 80% masa a 20% nějakých dalších látek, většinou rostlinného původu, tak i těch 20% to střevo ty kočky ničí. Poškozuje střevní stěnu, poškozuje střevní mikrofloru a prostě nedělá to těm kočičkám dobře.
Další věcí je, jaký kvality je maso, který jim dáváme, protože když jsou odkázaní čistě na maso a to maso pochází ze zvířat, které nebyly dobře krmeny, které byly hodně ošetřované třeba antibiotiky, steroidy, všem možným, tak v tom mase to je a ty kočičky to dostávají do sebe. I u nás lidí samozřejmě bychom měli přemýšlet, odkud si třeba to kuře koupíme, co zatím je, protože zrovna kuřecí maso je hodně nasáklé antibiotiky, ale my přeci jenom toho masa nepotřebujeme až tolik, ale ta kočka je na něj fakt odkázaná. Pokud pravidelně jí jenom zatížený maso, tak prostě to zase nedělá dobře. Stejně tak u těch pejsků to je úplně stejný téma. Teda zvládnou trošku víc rostlinných složek přijímat potravou, zvládnou i pít, ale i tak, aby se udrželo střevo v pořádku, aby mohla být zdravá. Střevní mikroflora je důležitý, aby dostávali živou stravu. Střevní mikroflora jsou bakterie, jsou to živý organismy, které nám velice pomáhají. Ovlivňují psychiku, ovlivňují imunitní systém, vytváří vitamíny, pomáhají nám odstraňovat odpadní látky. Střevní mikroflora je obrovský mechanismus na podporu našeho těla a nejenom našeho, ale i toho zvířecího. Aby tady ty bakterie mohly žít tak, jak mají, tak potřebují živou stravu. A to zase prostě nejsou granule a nejsou to krmiva zatížený chemikáliemi, jako jsou konzervanty a barviva. A cukr. Ve chvíli, kdy dodáváme do střeva cukr, tak se tam pomnoží bakterie, které tam nemají co dělat a prostě ty dobré bakterie tam nepřežijou, protože ty zlí je umlátějí. Zase myslete na to, když to servírujete svým miláčkům zvířecím a jakou kvalitu to maso zase má. Maso zatížený antibiotiky vydezinfikuje tu střevní mikrofloru. Ty dobré bakterie se tam neudrží, protože ty antibiotika je zlikvidují. A je to jedno, jestli je to terapie antibiotiky, nebo jestli jim opravdu pravidelně dáváme maso zatížené antibiotiky. Na tu střevní mikrofloru to má úplně stejný efekt. Takže co nejčistší maso dodávat pejskům a kočičkám. Respektovat je tak, jak je příroda stvořila. Já tady z toho důvodu mám ráda firmu Enifit, která opravdu respektuje ty zvířátka takový, jaký jsou. Nevyrábí vůbec žádný granule. Vyrábí stravu tak nastavenou, aby to odpovídalo tělům kočiček a pejsků. Pro kočky jsou konzervy jenom 99% maso. Původ masa je velice dobrý, buď to pochází ze Švédska nebo z Německa v biokvalitě, takže se nemusíme bát o to, co to je za maso. Je to maso v takové kvalitě, která odpovídá i kvalitě určené pro lidi, takže to nejsou odpady, nejsou to masa po projití záruky, jako u většiny výrobců rádoby kvalitních krmiv pro zvířata, takže je to z čerstvého masa, je to sterilizovaný zavařením, ale jenom velice krátkou dobu. Firma si opravdu dala práci s tím, aby našla přesně dobu délky zavařování, tak aby se zbytečně nepoškozovaly důležité látky, vitamíny, aminokyseliny, které jsou náchylné na teplnou úpravu. Je to trvanlivý, je to zavařený, nemusíme se bát, že nám to nevydrží, že to zkazí, ale zároveň je tam takové množství látek, který odpovídá prakticky téměř stravování syrovým masem, ale bez rizika, že se nakazí naše zvířátko nějakou bakterií nebo parazitem nebo virem a tak. Za sebe teda firmu Enifit můžu jedině doporučit. Pokud ji budete chtít vyzkoušet, v poslední době je konečně firma Enifit nakloněná i českým spotřebitelům, snížila poštovné do Čech. Je možnost vyzkoušet. Firma Enifit neinvestuje do reklam, neplatí žádný provize obchodům, čímž šetří velké množství peněz a umožňuje nabídnout spotřebitelům výborné ceny za exkluzivní kvalitu.